Je dost těžký definovat, co to je umělá inteligence, protože je dost těžký říct, co to je inteligence obecně. A anglicky se to teda označuje artificial intelligence. A je dost iluzorní myslet si, že někdy budeme mít třeba algoritmus umělé inteligence, který by byl jako lepší než všechny ostatní. To vlastně už ukázal Alan Turing v tom svém prvním slavném článku, kde zavedl Turingův stroj a počítače a dokázal, že existují problémy, které se dají dobře sformulovat přesně a přesto na ně není nalezitelné matematicky přesné nebo algoritmické řešení. A díky tomu, že teda existují tyhle problémy, tak nemůžeme čekat, že bude existovat umělá inteligence, tedy jakoby program, který nám zodpoví všechny otázky. Mezi takový problémy patří třeba, jestli se program zacyklí na základě toho, že vidím jeho zdrojový text a podobně. No, Alan Turing potom napsal takový článek v roce 1950, Computing Machinery and Intelligence v časopise Mind, kde si kladl otázky, jestli stroj může myslet, jak případně jak to poznáme, a došel k tomu, že by se to dalo testovat pomocí něčeho, čemu on říkal imitation game, dneska se to jmenuje Turingův test, to asi znáte, povídáte si s někým přes terminál jenom textově a když nepoznáte, že ten někdo byl ve skutečnosti počítač, tak můžeme si myslet, že ten počítač je jakoby z praktického pohledu inteligentní. Ve skutečnosti podobnou otázku si kladl ještě Norbert Wiener v knize Cybernetics or the Control and Communication in Animal and the Machine. A to je kniha, ve které zavedl disciplínu, kterou nazval kybernetika, což je podle řeckého kybernetes, což znamená kormidelník. A ta věda se přibližně zabývá tím, jak stavět regulátory. V té době už byl samozřejmě známý Wattův regulátor třeba pro parní stroje, ale on to jakoby rozšířil. Vlastně za války pracoval na takovém složitějším regulátoru, a to řízení palby na letadla podle zaměřovače. Tam musíte vzít v úvahu, že to letadlo letí nějakou rychlostí a střílet trochu před něj, takže to taky taková jako regulace. A pak si uvědomil, že něco podobného dělají živý organismy, když chtějí třeba něco uchopit, co se pohybuje, tak vlastně se snažil vyextrahovat podstatu toho, jak tyhle systémy fungují, a popsat je matematicky. A to shrnul v té knize. Tady u nás, nebo ve východním bloku, to bylo označeno za buržoázní pavědu, která mate pracující lid. A takže se to tu neskoumalo. A až do té doby, než si uvědomili, že to potřebují pro to, aby jim lítaly rakety, protože to je zase taky podobná věc, že musíte kormidlovat jakoby tu raketu, aby vám nespadla, když letí svisle nahoru, tak musíte neustále měnit tah těch motorech nebo jejich náklon. Takže to potom jako tolerovali, ale stejně to nebylo, jako podporováno, a to vedlo pak k zaostávání. Dneska už se to vlastně ani za umělou inteligenci nepovažuje, protože to je vlastně jako vyřešený problém. Udělat třeba robota, který chodí po schodech nebo podobně, to se bere spíš jako inženýrský problém teďka. Můžu vám ukázat tady video, co se umělo v roce 2009, to dělali Japonci z Namiki Lab. To byla taková ruka, co dokázala hodit míček a trefit se, a dělala to na základě vizuálního vstupu a toho, že cítila odstředivou sílu toho míčku. Pak ještě uměli dělat něco, co ani člověk vlastně by asi nedokázal. Ale nebyla to vpravdě inteligence, bylo to daný tím, že ta ruka velice rychle viděla a velice rychle cítila ten tlak toho třeba telefonu. Asi tisíckrát za sekundu se to vyhodnocovalo, takže proto teda tak dobře fungovalo. Pak ještě bych se chtěl zmínit o Marvinu Minskym, který jako první na světě udělal skutečnou neuronovou síť, nebo teda jakoby model neuronové sítě, několika elektronek, asi 20 neuronů to bylo, a mělo se to navigovat v bludišti. A pak v roce 1963 založil na MIT Artificial Intelligence Lab, ale
v té době už ty sítě opustil a chtěl dělat umělou inteligenci založenou na pravidlech. O tom si řekneme něco na dalším slajdu. A ještě předtím, nebo mezi tím, Frank Rosenblatt udělal, řekněme, druhou neuronovou síť, kterou nazval Perceptron, a to byl stroj, který dokázal rozpoznávat obrazy. Měl mřížku 20x20 fotodiod, na to jste přiložili fotku a třeba jste na to přiložili 100 fotek mužů, 100 fotek žen a říkali jste mu, tohle je muž, tohle je žena, tohle je muž. A ono to mělo v sobě zadrátovaný nějaký algoritmus, který se dokázal naučit, jak zhruba vypadá muž, jak zhruba vypadá žena. A pak jste na to mohli přiložit nějakou novou fotku a on vám to s poměrně velkou pravděpodobností správně poznal. No, takže to, co dělali na tom MIT, byl pravidlový přístup, to bylo založený na prohledávání stavového prostoru a bylo to dobrý třeba pro řešení hlavolamu, jako je hra 15, nebo jak proskákat šachovnici koněm, tak abyste na to polí, abyste ji proskákali celou a na to políčko jste nevlezli dvakrát. Na každý poličko jste nám lezli dvakrát, složení Rubikovy kostky a podobné věci. To už dneska se taky úplně nepovažuje za umělou inteligenci. To dáváme na matfizu studentům v prvním ročníku programování, jako aby se naučili programovat, ale nebere se to, že to je inteligence. Je tam trochu problém s kombinatorickou explozí, protože když třeba hrajete šachy tím způsobem, že zkusíte všechny tahy, co můžete udělat, všechny tahy, co může udělat váš protivník a sami se snažíte maximalizovat výhru a snažíte se vybírat protivníkovi takový tahy, aby on měl co nejmenší šanci, no tak to uděláte pár kroků dopředu a těch možností je tolik, že byste to nikdy nestihli probrat, takže na to jsou heuristiky, které třeba u těch šachů fungují tak, že to uděláte jenom do nějaké hloubky a pak se podíváte a tou heuristikou ohodnotíte sílu pozice. No, v nejjednodušším případě si představte, že si spočítám, jaký figury mi zbydou a řeknu si, že třeba dáma stojí 20, pěšák stojí 1, spočítám nějaký číslo a to číslo mi odhaduje, jakou mám šanci vyhrát. Podle toho vybírám tu cestu. Pak byl přístup Noama Chomskýho, což byla lingvistika, kde se jako striktně oddělovala syntax a semantika. Představa byla taková, že uděláte větný rozbor a z toho stromu, vzpamatujete si určitě ze základního střední školy, když jste dělali větný rozbory, tak z toho, co je podnět přísudek a jak je to na sobě v tom stromu navěšený, tak byste mohli odhadnout, co ta věta jako významově znamená. Ještě o tom pak budu mluvit. Docela úspěšný byl dokazování matematických věd a computer algebra. Tam se dokonce byly nějaký otevřený problémy, s kterými matematici nemohli hnout asi 20 let a nějaký ty systémy computer algebry to jako vydrtili ten výsledek a udělali důkaz nějaký věty. Ale je to nečitelný pro člověka, to je prostě hrozně dlouhá věc a nakonec teda vyjde, že se to dokázalo. Tenhle přístup ještě vedl k tomu, že vznikaly takzvané expertní systémy, na to byl i jazyk Prolog a v Japonsku na to dělali v 80. letech pátou generaci počítačů, byl to takový představa, že za chvíli bude všechno inteligentní a počítače všechno vyřeší a pak se to taky nepovedlo, ale zůstaly expertní systémy. To jsou programy, které třeba ví o tom, jak funguje elektrárna, jak se projevují nějaké její poruchy, takže když se něco stane, tak ten člověk do toho napíše, co všechno vidí, ono mu to řekne, co ještě třeba má změřit a řekne mu, že asi je poškozený čerpadlo v bloku 4 a dost často je to pravda. A na takovéhle věci se používají třeba neklasické modální logiky. Teď vám ukážu asi takový divácky nejhezčí příklad toho, co dokáže pravidlový přístup. Je to známý program Shreddle, který napsal Terry Winograd v roce 1968, bylo to napsané v jazyce Lisp, a běžel na počítači PDP-10, z dnešního pohledu je to jako vlastně úplně slabý počítač, je to jako 40 000 krát pomalejší než ten notebook, ze kterého to ukazuje, a to je 10 let starý notebook už. A potřeboval v dnešních jednotkách 350 kB paměti. Ten obrázek, co je tady pod tím, to je zhruba struktura jednotlivých částí toho programu. A tady si všimněte, že gramatika, semantika,
byly mezi sebou jakhle spojený dvěma šipkama, že to nebylo to, co ten Chomsky si myslel, že se nejdřív jako vyřeší gramatika, až budu vědět, jak ta věta je gramaticky správně, tak teprve budu řešit semantiku. Tady během toho, co jste analyzovali tu větu, tak už z toho, co jste věděli, jste používali semantiku na to, abyste mohli omezit množství různých interpretací té věty. To je v lingvistice vlastně docela problém, že když uděláte jenom ten větný rozbor, tak a máte od toho oddělenou semantiku, to znamená, vy víte jenom slovní druhy, ale nevíte, co ty slova znamenají a jaký jsou významy v normálním jazyce, tak pak třeba taková věta, která zní třeba time flies like an arrow, což teda je čas letí jako šíp, to by každýho napadlo jako první, tak když ale nevíte, co ty slova přesně jsou, tak by to taky mohlo být, že časové mušky mají rády šíp, že? Protože jak vy víte, jestli není nějaký druh, když jsou fruit flies, mohly být i time flies, a nebo by to taky mohlo být změř rychlost mouchám jako šípu, protože time my sprint je taky jako by normální věta, a nebo změř rychlost mouchám, které se podobají šípu. A teď si myslíte, že to je jako hříčka, ale ve skutečnosti je to spíš pravidlo, když uděláte ten větný rozbor automaticky, to u nás na Umfalu to umíme, tak vám z toho vypadne prostě 100 až 1000 různých interpretací. Takže potom jako vybrat si, která je ta správná, to je skoro těžší, než to zanalyzovat nějak jinak. Takže on na to vyzrál tím, že si omezil svět na jednoduchý svět, kde jsou krabice a jehlany a tím pádem mohl vědět, co je možný a co ne a podle toho ta analýza uspěla. Jinak v češtině taky máme takovýhle hříčky, takový legračnější třeba, vidíte, jak si lingvisti hrajou, jsou to dvě slova, je tři prdele, v jednom významu je to číslovka, v druhém je to sloveso. One project did succeed. Terry Winograd's program, Schlurdlu, could use English intelligently, but there was a catch. The only subject you could discuss was a microworld of simulated blocks. Find the block which is taller than the one you are holding and put it into the box. In this case, it needs to do a whole set of things, one of which is figure out what is meant by words like one and it. We use those in normal everyday language in a way which has to be interpreted by looking at the context in which they appear. In this case, it types back out, by it, I assume you mean a block which is taller than the one I am holding, which is only one of several possible things I could have meant, and needed to use a set of rules of thumb about how people use words like that in order to decide, in this case, which one I intended. Despite Winograd's achievements, people outside AI circles were not impressed. Some predicted that artificial intelligence was doomed. No, takhle to vypadalo. Jinak ten program, ta gramatika vypadala jako to, co je nalevo, a to bylo asi 30 takových papírů, a tak napravo tak vypadal ten program. To není přímo, že to, co by bylo nalevo, by bylo zapsané v programu napravo, tam je něco jiného, to by bylo mnohem delší, to, co je napravo. Pak statistický přístup, tady byste možná měli být jako hrdí, že ten člověk, co to udělal, byl Čech a proslavil se výrokem, že pokaždý, když vyhodím lingvistu ze svého týmu, tak výkonnost našeho rozpoznávače řeči vzroste. A on prostě prohlásil, že to je všechno blbost dělat ty analýzy, že to budeme dělat tak, že se to naučíme z dat, že uděláme nějaký model a tomu počítači dá spoustu dat a on se naučí, jakým způsobem rozpoznávat řeč. A bylo to založeno vlastně na Bayesově pravidlu. To dvojitý V si představte, že je celá ta věta, kterou chcete rozpoznat. A jako kdybyste zkoušeli všechny možné kombinace slov, to A je akustika, to je to, co jste nahráli jako zvuk, to je pevný, a tady to je podmíněná pravděpodobnost. Máte model, který vám o každý větě, když slyší akustiku, řekne, jakou pravděpodobnost ta věta má. No a potom prostě najdete tu, co je nejlepší. Samozřejmě nemůžete probrat všechny možnosti, on třeba použil A hvězdička algoritmus, ten vlastně, který vznikl pro to hraní těch her a tak, na to, aby našel tu nejlepší větu, aspoň přibližně. A
tenhle vzorec mu umožnil to obrátit, že vlastně to rozdělil na dvě části. Jedna část je pravděpodobnost té věty jako takový a druhá část je pravděpodobnost, že když tu větu mám pevnou, že zrovna tahle akustika byla vysyntezovaná jako tím mluvčím. A v tom prvním tvaru je to téměř nezvládnutelné, ale v tom druhém se to dá z těch dat naučit. Na co oni přišli, je, že důležité je striktně oddělit trénovací a testovací data. Jinak se vám stane, že vám ten systém, budete mít pocit, že to funguje skvěle, protože ten systém se jakoby z paměti naučí ty data, na kterým jste ho učili, ale když do toho dáte skutečný data, tak se lže. Takže vždycky rozdělovali ty data na dvě části a dávali si pozor, aby se náhodou nestalo, že ta samá věta třeba bude ve obou. Pak je důležitá třeba vyváženost těch dat, jako aby třeba jste tam měli stejný procento ženských a mužských mluvčích. A asi nejdůležitější je, že je potřeba správně vyhledět pravděpodobnosti jevů, které se nevyskytly během trénování. To vysvětlím na dalším slajdu, co se tím myslí. Jinak vytvořili v roce 86 rozpoznávač Tangora, který jako byl to nejmodernější, co tenkrát existovalo. Tady takhle vypadal jelínek. A já ukážu teda, co se myslí tím vyhlazováním na tom jazykovém modelu. Že jazykový model je nějaká funkce, která do ní zadám větu a ona mi řekne pravděpodobnost, třeba 10 na minus 9, že má pravděpodobnost zrovna tahle věta, když si náhodně otevřu třeba knihu někde. A to samozřejmě se musí nějak omezit, takže se to omezilo tak, že řekli, že budou používat takzvaný bigramy, že prostě definitoricky řeknou, že teda pravděpodobnost posloupnosti slov je pravděpodobnost toho prvního slova krát podmíněná pravděpodobnost toho druhého, když vím to první a tak dále až do konce. Co se tím myslí, jo? Že když tady na tomto textu si ukážeme, jak chápat ty pravděpodobnosti, tak vidíte první slovo, podmiňuje to tomto podmíně textu a tak dále. Takhle by byly bigramy, používaly se i trigramy, že předchozí dvě slova podmiňovaly následující slovo. A když tohle uděláte, tak zjistíte, že ten slovník je veliký, to je třeba 3 miliony slov. Ty jsou dopředu daný. Správně bychom teda měli říkat jako slovních forem, protože i to, když se to nějak vyskloňuje, tak to je z pohledu téhle metody jiný slovo. A tam vám se stane, že když to učíte, tak nikdy nemáte tolik dat, abyste všude měli výskyt nějaký trojice a mohli odhadnout pravděpodobně. Tam, kde máte nuly a trénujete ty trigramy, tak tam nesmíte nechat nulu, protože kdybyste to udělali, tak protože tady je to v součinu, tak by to vynulovalo tu větu a nikdy byste ji nemohli rozpoznat, i kdyby ten člověk řekl úplně čistě. Takže místo toho se dělalo to, že se v takovém případě třeba přepnulo na ty bigramy, nebo dokonce na ty unigramy, nebo a nějakým způsobem se to jako mezi tím vyvážilo, takzvaně vyhladilo. To je věc, která je vlastně společná asi všem metodám umělé inteligence. Říká se tomu, někdy se tomu říká problém generalizace, někdy se tomu říká regularizace, ale vlastně inteligence, pokud byste chtěli něco, co by trochu připomínalo definici, je něco, co dokáže dávat správné odpovědi i na otázky, které jste to nikdy neučili. Že to dokáže poznat ty zákonitosti z těch dat samo. Jinak ta metoda, ten statistický přístup, co udělal Jelínek, tak takhle fungovaly rozpoznávače nejmín do roku 2010. Takže to bylo opravdu jako průlom. Předtím byly nějaké snahy to dělat pravidlově, že by experti napsali pravidla, gramatiku, ty fonetické pravidla, ale to fungovalo jenom velice omezeně. No a pak teda v roce 2006 přišla revoluce s neuronovými sítěmi. Ve skutečnosti ty neuronové sítě tady s námi byly už mnohem delší dobu, jenomže to vždycky vypadalo tak, že měli nějaký výsledky a pak třeba přišel ten statistický přístup a fungoval mnohem líp, než to, co tenkrát dovedli. Takže jsme je jako nebrali vážně, jsme si mysleli, že to jsou jako lidi, co si tak hrajou a pak najednou jim to začalo fungovat a úplně to způsobilo, že většina toho, co jsme do té doby dělali, je teď irrelevantní. A co teda dělají? To
je trochu nadnesený, že to je neuronová síť. Je to takový model, který, oni tomu říkají umělý neuron, a na vstupu, jak to vidíte, ty šipky, tak to jsou vstupní data. Ty data, to je, každý to dato je číslo reálný, a ten neuron je prostě sečte, tady to máte napsané tady takhle jako matematicky v kompaktnějším tvaru, a potom je prožene nějakou nelinární funkcí. V podstatě se používají tady ty tři, nebo někde ještě se používá hyperbolický kotangent, takový hyperbolický. No. A ten důvod potom, proč se to dělá s tou nelinární funkcí, řeknu za chvíli. Dost často se používá tady vstup, kde je jednička, ten není jako připojený na vstupní data, a to proto, abych s tou funkcí mohl pohybovat doleva a doprava. Tomu se říká v anglicky bias. A tady ukázka, že to skutečně je starý. To, co vymyslel tady tento pán, tak tady je realizováno, takhle to vypadalo, tohle to jsou ty fotodetektory, ale bohužel někdy na začátku 60. let, na konci 50. napsal Minsky knihu The Perceptrons a tam ukázal, že ten perceptron není schopen rozlišit jako takovouhle úlohu. Když by měl jenom dva vstupy a vy jste řekli, že když ty vstupy jsou stejný, tak to má být odpovědět nula, a když jsou různý, tak to má odpovědět jedna, tak to nejde jedním tím neuronem vyřešit. Jde to v případě, že byste dali ty neurony nějak za sebe, ale v té době nebyl známý trénovací algoritmus a my nějak řekl, že vlastně asi že nedovede představit, jak by takový algoritmus vlastně vypadal, a proto je dobrý to opustit. No a všichni to opustili a ty peníze se nahrnuly do té jeho laboratoře na pravidlový výzkum inteligence. Ještě teda zmíním, jaký jsou rozdíly oproti biologickým sítím. Je to opravdu veliký zjednodušení. Normální sítě, co máte v hlavě, jsou takzvaně spiking, že posílají ne přímo čísla, ale posílají takový impulzy a ta informace je zakódovaná v jejich přesném načasování a v jejich hustotě. A tady to, co používáme, je, že prostě jenom nastavujeme, řekněme, výstupní napětí a pracujeme tím způsobem, že se dá vstup a všechny ty neurony v té sítě se prostě nechají spočítat, nechá se to probublat na výstup a tam je teda ta odpověď. Pak ještě existují rekurentní sítě, který má nějakou zpětnou vazbu, ale tam to taky funguje tak, že se to vždycky jako nechá probublat, až je to hotový, tak se to zase dá na ten vstup. Takhle to pracuje v takových krocích. To, co máte v mozku, tak to je jako úplně asynchronní, tam záleží na tom, jak ty vlákna jsou dlouhý, prostě, protože to způsobí zpoždění. A když se vám rozpadne tohleto časování, tak vlastně byste přestali fungovat. Není tam třeba žádný backfire signál. V normálních biologických neuronech, když ten neuron udělá ten impuls, tak pak se šíří vzruch po tom neuronu zpětně k těm dendritům, jakoby na druhou stranu. A to se myslí, že to nějak souvisí s učením, tak to tady v těch sítích není. Tak je striktně oddělený učení od pracovní fáze. Vlastně na to učení potřebujete ještě normální počítač, který nějak bere ty trénovací příklady a provádí nějaký algoritmus, který nastavuje ty správné hodnoty těch vah, toho V0 až Vn. A tohle to v biologických sítích jako není. Tam to vypadá, že ta síť nějak dokáže sama se i adaptovat. Na ten, podle toho, jak ten signál, co přes ní prochází, nějak mění a tím se učíte. Tak potom taky tady není nic analogického gliovým buňkám, o kterých se jako myslí, že vlastně v tom mozku možná taky mají nějaký vliv na učení. A hlavně teda nevzniká nový propojení během učení. To propojení, to řeknete, že je daný, to vymyslí člověk. Případně dneska se zkouší takový přístupy, že se zkouší různý propojení, naučí se to, zjistí se, který funguje nejlíp, a genetickým algoritmem se jako vybírá síť, která by byla na to nejlepší, ale už se to nemění. Vy, když se učíte, tak vám dorůstají ty spoje. Takže příklad, abyste věděli, jak teda vypadá taková síť, tak řekněme, že bych chtěl klasifikovat nějaký písmenka, tak tady mám takhle matici těch fotodetektorů,
Tady jsem to nakreslil, že pro účely té sítě, jestli je to teda ve čtverci nebo takhle jako v jednom sloupci. A pak jsou ty jednotlivé modely neuronů a je to tam všechno propojené. Já jsem nakreslil všechny propoje, protože by to bylo nečitelné. Takže máte první síť, první vrstvu té sítě, ta něco provede, pak je druhá vrstva, která zase provede něco jiného a na konci máte něco, čemu se říká softmax. To se počítá tady tímhle vzorcem a cílem je, aby tady to číslo, který může být třeba od minus jedné poloviny do jedné poloviny, v závislosti na tom, jakou si tady zvolíte tu funkci, tak aby tady to číslo se dalo interpretovat jako pravděpodobnost. Tímhle zajistíte, že bude větší nebo rovno nula a že součet všech těch čísel bude jedna. A trénujete to potom tím způsobem, že tomu předložíte příklad tady písmeno A a řeknete, že tady chceme, aby byla jednička, tady nula, nula. Potom tomu dám písmeno B a řeknu, že aby tady byla nula, tady byla jednička a tady nula. Pak potom tomu dám C a řeknu se 0, 0, 1. A takhle budu mít spoustu příkladů, různě třeba zdeformovaných i, nebo zašumělých. A po několika krocích toho trénování, který ukážu za chvilku, jak funguje, dostanu tady nastavený ty váhy tak, že když tomu dám nějaký neznámý příklad, tak ono to tady třeba řekne 0,9, 0,05, 0,05. Jo? Takže bude to si na 90% jistý, že to je třeba to A. Jo, jistý v uvozovkách. Tomuhle nastavení se říká většinou učení s učitelem. Můžete ještě udělat učení bez učitele. To vám ukážu na příkladu sítě, který se říká autoencoder. Kdybyste si představili, že tady tohle uříznu a místo toho tam dám zase jako kopii tady té vrstvy, že by se zase rozšířilo a učil jsem ze stejného obrázku na stejný obrázek, nebo z tohohle obrázku zdeformovaného na to, jak to má vypadat jako ideálně, tak naučím síť, která bude jako opravovat obrazy, zlepšovat kvalitu obrazů. To se skutečně jako používá. Ale ještě co je na tom zajímavé, že tady uvnitř mi vznikne nějaká vnitřní reprezentace, která jakoby podchytí podstatu těch vstupů, co jsou tady. Takže takže příklad je takový, že třeba tady to poslouchá zvuk, který třeba nějaký spektrogramy vidíte. Já mu chci, aby se naučil ty stejný spektrogramy a pouštím mu tam řeč. A to, co vznikne tady, tak bude něco, co bude snadno už potom namapovat na fonémy. A to se třeba až jako do roku, já nevím, 2009 považoval skoro za nemožný, že to rozpoznávání řeči, tak jak ho dělal Jelínek, tak se dělalo na slovech a když jste chtěli fonémy, tak potom jste měli teda fonetický slovník, věděli jste, že od tohohle času do tohohle času je nějaký slovo a že se skládá z těchto fonémů a to pak šlo už jako násilím jako srovnat ty časy, kde asi byl nějaký fonem, ale přímo jste ho neslyšeli. A pak stačilo vzít takovouhle jednoduchou věc, která se teda dívala třeba na sekundu zvuku, to je mnohem větší čas, než co trvá ten fonem, a byla trénovaná tak, že pak nakonec ten vnitřní stav v podstatě zachycoval něco, z čeho šlo snadno dekodovat, že uprostřed je nějaký konkrétní fonem. Tak teď ukážu, nebo pokusím se vysvětlit, jak zhruba funguje to učení. Vy, když to chcete učit, tak si nejdřív musíte říct, co je cílem. A cílem teda je nastavit ty váhy. Já tady, abych to mohl zapisovat, tak představte si, že tohle jsou váhy, které odpovídají prvnímu neuronu, druhému, třetímu, všechny neurony v té síti si takhle vypíšu. A není to matice, protože každý ten řádek je jako jinak dlouhý, podle toho, kolik vstupů ty jednotlivé neurony mají. Ale jsou to nějaký parametry, nějaká soustava čísel, kterou chci nastavit. A chci ji nastavit tak, aby když budu mít teda ty data, které budou jako vstup a odpověď, to znamená, tady bude obrázek a tady mi to řekne, tohle je A, obrázek, tohle je B. A to je množina, nějaký soubor v počítači, co mám trénovacích dat. Tak já chci, aby jsem nastavil tu síť tak, že když vezmu tu síť, která má váhu V a dám ji na vstup, teda ten vstup,
a odečtu od toho správnou odpověď, tak chci, aby tohle číslo bylo co nejmenší a chci, aby to platilo pro všechny možnosti a pro všechny ty trénovací data a pro všechny výstupy té sítě. Takže dost často se bere takováhle funkce, tomu se říká loss function, a představovat si to můžete třeba tak, kdyby to bylo jenom pro dvě váhy, kdyby to bylo pro V00 a V01, taková úplně primitivní síť, tak by to mohlo vypadat třeba takhle. Já začnu někde v nějakém náhodném místě a když je to veliký, tak ta síť jako vlastně funguje špatně. A ten učící algoritmus vlastně funguje tak, že jde z kopce. Existuje metoda taková, která dokáže určit takzvaný gradient, to je směr, jako kam to jde nejvíc do kopce, takže vy vezmete minus gradient a půjdete teda proti tomu a uděláte malý krok, až postupně už se to nebude zlepšovat, tak prohlásíte, že síť je natrénovaná. Tahle metoda má samozřejmě nevýhodu, že se vám může stát, že uváznete tady v nějakým, kdyby tady byl nějaký dělík takový lokální, no tam není, ale kdyby tady byla prostě strž takhle, tak se vám může stát, že budete mít smůlu a skončíte v ní a budete třeba v téhle vejšce místo, abyste mohli to natrénovat až takhle. Ale ukazuje se, že v praxi to není zase až tak velký problém. Takže ještě tady teda ten algoritmus, jak zhruba funguje, že teda váhy nastavíte úplně náhodně na začátku. To je dost důležitý, protože když náhodou uvíznete v tom dělíku, tak to celý vyhodíte a zkusíte to znova, máte nějakou šanci, že se trefíte na místo, ze kterého to pak bude fungovat. Pak spočítáte teda ten gradient a ten se počítá tak, že to je, jako když si to rozepíšete do vzorců, tak vyjde takový vzorec, který vypadá tak, že jakoby postupujete od konce té sítě vlastně jako jakoby odsaď sem, proto se tomu říká backpropagation. A potom upravím ty váhy tak, že půjdu o nějaký malý kus z kopce a kde to epsilon je malý číslo. Dřív se to jako nastavovalo ručně a připomínalo to ladění programu na televizních přijímačích nedokonalých. A dneska jsou na to metody, co se takhle jmenujou, který to dovedou dělat automaticky. Ještě bych teda měl zmínit, že tady to vypadá, že jako musím přes všechny data to dělat a že by to bylo hrozně pracný, takhle se to nedělá. To by skutečně jako bylo strašný. Dělá se něco, čemu se říká SGD, což je Stochastic Gradient Descent. Tady té metodě se říká Gradient Descent, že jako sestup po gradientu. A Stochastic Gradient Descent znamená, že vy do toho ty příklady nedáváte všechny, ale vyberete si z těch vstupních dat náhodně některé příklady a tyhle ty příklady použijete pro jeden krok a příště pro jiný krok. Takže to jako kdyby se vám tady ta funkce neustále měnila, jako kdyby to pohoří se neustále měnilo. Ale když to budete dělat třeba tak, že vyberete 20 příkladů, tak to nebude až tak strašný a hlavně se stane to, že kdybyste uvízli v nějakém tom lokálním extrému, tak příště tam třeba nebude a tím se z něj dostanete. Takže to je jedna z možností, jak se to jako jak s tím bojovat. Tak, co je tam za největší problém, je přetrénování. To je to, co ten Jelínek zažíval s těma s trénováním těch bigramů a podobných věcí, tak v těch sítích je to taky. A když budete trénovat jenom na trénovacích datech a budete pořád se snažit dojít do toho minima, tak se vám stane, že ta chyba, to loss, bude furt klesat. Ale když si dáte stranou nějaký testovací data, abyste pak si odzkoušeli, jak ta síť opravdu bude fungovat, když ji použijete v praxi, tak zjistíte, že do nějaké chvíle se to zlepšuje a od nějaké chvíle se to začne zase zhoršovat. Je to vlastně takový, jakože vlastně není dobrý se učit příliš dobře. Jo, když všichni znáte určitě takový ty šprty, co se prostě naučí knihu příkladů z matematiky úplně naspaměť a u zkoušky je nedostanete, protože oni to vidějí i s poznámkama pod čarou a tak. Ale když jim dáte příklad, který v té knize není a je jenom jako trochu jiný, tak na tom selžou. Tak to je něco podobného, se vlastně stane s tou sítí, když budete jenom jako bazírovat na tom, co se přesně má naučit. A je několik způsobů, jak se tomu dá zabránit. Ten nejjednodušší je, že si teda měříte tu chybu na těch testovacích datech a stopnete to v nějakém okamžiku, kdy vám přijde, že je nejmenší, ale to ještě samo sobě nemusí úplně stačit.
Můžete si taky zmnožit data. Například tím, že když to rozpoznává obrazy, tak můžete ten samý obraz použít různě v různým posunutí, v různým otočení, nebo že ho nějak zašumíte, změníte mu barvy a tím donutíte tu síť k tomu, aby začala být imunní na takovýhle změny těch dat. Můžete, když máte málo dat, zmenšit tu síť a menší síť se ku podivu jako naučí líp, protože nebude mít kapacitu na to, aby si zapamatovala všechny ty příklady. A taky můžete použít vhodný tvar sítě, to uvidíme na dalším slajdu, kde budou konvoluční sítě, anebo můžete použít dropout, což je zajímavá věc, která trochu souvisí s biologickou motivací. A je to to, že během toho učení vypnete některé neurony v jednom kroce, v druhém kroce vypnete zase nějaký jiný. Takže donutíte tu síť jednak k tomu, aby byla jako víc robustní, že když z ní kus vyhodíte, tak ona pořád ještě bude fungovat. A pak taky způsobíte, že si nebude všímat nějakých detailů. Dost často, když se učili ty první rozpoznávače v obrázku, tak se stalo, že fungovaly dobře. A pak se ale přišlo na to, že třeba všechny obrázky, kde je kůň, tak mají nějakou úplně nelokální kombinaci pixelů, prostě tady, tady, tady a tady, která má nějakou vlastnost a která je zrovna na těch obrázcích, kde je kůň. A proto si bylo jednodušší se naučit tohle než toho koně. Takže pak, když jste tomu dali v obrázek třeba z nějaký jiný kamery, která neměla tady tuhletu vadu, jakoby, tak to toho koně nerozpoznalo. Nebo se dost často stávalo, to je teda problém spíš těch dat, že třeba všechny obrázky, já nevím, kočky měly, byly z nějaký fotobanky a dole bylo logo té fotobanky. A ta síť si všimla toho loga a naučila se na to logo, místo toho, aby se naučila na tu kočku. Tak ten druhý případ, ten je těžší. Ale ten první, kdy to je jenom pár náhodných pixelů, který, a protože dopředu, když nevíte, který to jsou, tak takových možností je spousta. Takže když vezmete i poměrně značný počet obrázků, tak je velká šance, že tam nějaká takováhle věc bude. Tak tomu se dá zabránit tím, že právě vypínáte ty neurony. Takže když vypnete zrovna ty neurony, co se dívají na tyhle ty pixely, tak ho donutíte k tomu, aby nemohl tu informaci použít. Pak zajímavá věc, taky trochu biologicky motivovaná, je prořezání sítě. Možná jste slyšeli takový ty řeči o tom, že používáme 10% mozku a tak, takový ty nesmysly, ale ono to asi vzniklo z těchto těch pozorování. Když naučíte tu neuronovou síť a potom náhodně vyhodíte neuron, i když byste ten dropout nedělali, tak ona bude dost dobře fungovat. To skoro nepoznáte rozdíl na testovacích datech. No ale co když já teda udělám to, že vyhodím ten neuron a pak ji ještě dotrénuju? Já můžu znova pustit ten trénovací algoritmus bez toho jednoho neuronu, abych ještě i tu malou změnu, která ještě je neměřitelná, abych ji doopravil. Pak můžu vyhodit další neuron a další a takhle jich můžu vyhodit třeba 90% a ta síť pořád ještě bude docela dobře fungovat. Vlastně téměř k nerozeznání od té původní velký. To se někdy používá, když chcete, aby to natrénujete obrovskou sítě, pak chcete, aby vám to běželo v mobilním telefonu, kde nemáte tolik paměti, tak můžete použít třeba tohle. No a teďka si řeknete, no dobře, tak teď jsem objevil jako tu správnou strukturu sítě, která funguje na tenhle problém, tak co kdybych ji natrénoval rovnou, tak nastavím ty váhy náhodně a pustím znova ten algoritmus a ono to selže, to se prostě nenaučí, protože tam vznikne spousta nových lokálních minim, ve kterých se zachytnete. Ta původní síť, představte si, že teď mám teda tu prořezanou a snažím se ji učit a ona se zachytne v tom lokálním extrému, ale kdyby to byla ta původní, tak je tam ještě víc vah, jakoby víc dimenzí toho prostoru, který jsou kolmo na tohle, takže zatímco tady je minimum, tak tady to třeba může jít takhle a tím z toho minima jako uteču. A to možná souvisí s tím, proč ve stáru lidi vlastně fungují dobře, ale nejsou se schopni už učit. Jo? Je to třeba tak, že já mám pocit, že okolo 3 let nebo do 3 let ztratíte polovinu neuronů, co jste měli při narození, tak nějak to je. A zároveň jsou známý takové věci, jako že když do 10 let se nenaučíte mluvit, tak už nikdy nepochopíte gramatiku. Takže to vypadá tak, že vy prostě potřebujete spoustu neuronů na to učení, že tohle to by mohlo s tím nějak souviset. Netvrdím, že to tak je, no by to mohlo být nějak jinak. Třeba, jak jsem ukazoval ty autoenkodéry, tak třeba je to tak, že prostě tam je jakoby autoenkodér, který ze kterém učení potřebujete i ten druhý kus,
ale až naučíte tu vnitřní reprezentaci, tak ten dekoder už pak nepotřebujete a můžete ho zahodit. Takže možná je to úplně jinak. To je jenom jako zajímavá povrchní souvislost. No a teď ještě proč v 90. letech. V 90. letech byl takovej jako taky boom těch neuronových sítí a pak to tak jako úplně vychladlo, protože se ukázalo, že ty statistické metody to prostě nedokáže porazit. A to, co máme dnes, není tam nějaký jako velký oběh. Oni vyladili spoustu detailů, na kterých to jako naráželo. Třeba měli nešťastnou kombinaci té loss funkce a té nelinearity. Když dáte některé funkce, tak některý udělají tu plochu té chyby vhodnější pro optimalizaci a některý horší. A tenkrát se to ještě nebylo tak prozkoumaný, takže dost často si lidi volili něco, co je špatný. Pak funkce relu, to je tady ta modrá, jednak je jednodušší vypočítat, protože zkrátka, když je to číslo menší nula, tak ho vynulujete a jinak ho necháte. A druhá se zjistilo, že se ta síť na něm daleko líp učí, protože tahle ta funkce nevytváří náhorní plošiny. Náhorní plošina je tohle. Když by náhodou ty váhy náhodně nastavili sem, tak tady je to rovný, takže vůbec nevíte, kterým směrem máte jít. A to ta relu funkce neudělá. Takže se zjistilo, že je to vlastně lepší. Potom taky v 90. letech se většinou trénovaly plně propojené vrstvy, což vám, když máte málo dat a malý výkon počítače, zrovna nepomůže. A to teda souvisí s tím, že dneska prostě máte daleko větší výkon. Ale je to tak, že kdyby tenkrát tyhle ty věci opravili, tak mohli udělat jakoby konkurenceschopný modely. Jenom to zkrátka chtělo určitý čas. Tak, co teď ukážu, je síť pro rozpoznávání obrazů. Říká se tomu konvoluční síť. Teď bude potřeba, abyste se trochu soustředili. Tak tady mám obraz a obraz je rozdělený na červenou, zelenou, modrou, jako na televizi. Tady je nakreslená devítice neuronů, ale to pokračuje dál, že to je jenom, jako, abyste se v tom vyznali. A ten každý neuron je spojený jenom takhle s devíticí pixelů. A tady jedna ta čára jsou ve skutečnosti tři váhy, ale aby tam jich nebylo těch čar moc, tak jsem to nakreslil jenom jednou černou. Ale je to vlastně jedna červená, jedna zelená a jedna modrá z tohohle pixelu. A ty váhy, co jsou tady, tak se sdílí, tak všechny neurony v té vrstvě je mají stejný. To automaticky způsobí, že ta síť bude dávat, jakoby bude invariantní na posunutí. Když vezmu obrázek a posunu ho, tak jenom ho dostanou jiný neurony v té síti, ale protože ty váhy budou stejný, tak budou reagovat stejně. To vlastně je to, co chci, že jo? Já chci, aby ten obraz nezahleželo. Ta síť má za úkol, dostanu obraz a poznám, že je tam kůň. Dostanu obraz, poznám, že je tam opička. Tak, a nezáleží na tom, kde. Prostě někde to tam je. Tak nechci, aby ta síť se zabývala tím, kde v tom obrazu to je, tak je důležitý, tak je dobrý to mít všude stejný. Dobrý je to proto, že najednou mám těch vah mnohem míň, tudíž se to bude líp optimalizovat, líp učit. No, tady je ta samá situace nakreslená jakoby z boku. Prostě máte tady tři vstupy, červený, tři modrý a tenhle vstup a tenhle vstup mají stejnou tu váhu. Nad nima je potom teda ta relu funkce, to relu znamená Rectified Linear Unit, jo, to je takový šílený název. A pak se z toho výstupu vezme maximum. To je tam proto, aby i když třeba nějaký ten pixel bude na hranici, nebo aby nezáleželo úplně na drobných detailech jako posunutí. A dokonce, když pak jdete přes víc těchto vrstev, tak to způsobí, že to může být invariantní i na otočení, pokud tam ty vstupy zadáváte i otáčený. Takže jedna tahle ta věc, tomu se říká konvoluční vrstva, já ji tady označím tady hvězdičkou a na vstupu teda mám obrázky, tři obrázky, červený, zelený a modrý kanál toho vstupního obrazu a tady mám několik, většinou třeba 50 stejných vrstev, ale každá má teda jiný ty váhy. Tady uvnitř té vrstvy jednotlivý tyhle neurony mají stejné váhy, ale ty různé vrstvy mají jiné váhy
A tím, že na začátku, když to učím, tak řeknu, že ty váhy inicializuju náhodně, tak dovolím tomu algoritmu, aby tohle se specializovalo na jiný typ rozpoznávání než tohle. A když takhle udělám jednu vrstvu, nebo když mám jednu vrstvu, tak to samý můžu napojit na to. A většinou je třeba 10 jich takhle do vejšky a na konci pak je jedna úplně propojená vrstva a z ní, a tam je softmax a na výstupu je teda klasifikace, je to kočička, je to pejsek, je to automobil, je to dům. A pak mám data, které jsou takhle lidma označený, a to do toho pustím a ono se to naučí je rozpoznávat. Ale co je na tom zajímavé, je, že ono se to naučí ještě něco zajímavějšího. Ono se to v těch vrstvách tady dole vzniknou věci, které máte v mozku. A to tam vznikne úplně samo od sebe, jenom tím učením. V mozku ve V1 oblasti máte něco, co funguje jako hranový detektory. Takhle vypadají, kdybych si vykreslil receptivní pole těch jednotlivých neuronů v první vrstvě, tak oni budou takhle orientovaný, takže budou dávat velkou odpověď na hranu, která je v tomhletom směru skloněná. Takže by se dalo říct, že tady na první vrstvě to začne reagovat na hrany, na druhé vrstvě zjistíte, že ty receptivní pole jsou třeba, že tam je neuron, který reaguje na takhle na roh, nebo na nějaký kroužek, nebo na nějakou takovou jako už složitější věc. Na další vrstvě už jsou jako přímo kusy objektů, třeba tady ucho nebo něco. A těch vrstev je tam teda samozřejmě víc, na těch dalších už je dost těžký zjistit, co to vlastně je, ale na konci dokážete poznat z toho ten objekt. Co je na tom ještě zajímavější, že když natrénujete síť z opravdu velkého množství obrázků, tak pak můžete i tady někde uříznout nahoře a dodat si tam pár svých vrstev a natrénovat to na rozpoznávání nějakých jiných obrázků, které nebyly v tam těch původních datech a vypadají jako úplně jinak. Můžete mít síť, která rozpoznává různý typy dopravních prostředků a to trvá natrénovat, já nevím, měsíc na nějakých grafických kartách, když to běží a potřebujete na to spoustu dat, takže to neudělá každý úplně si doma. Ale na internetu si můžete stáhnout síť ResNet, která byla natrénována na mnoha datech a pak ji upravit jenom, přetrénovat jenom ten konec na tu vaši úlohu a překvapivě to funguje vlastně dost dobře. Asi kdybyste si to natrénovali jenom na těch datech, co máte, když je jich málo, tak by to vlastně fungovalo hůř, protože ta síť má ještě spoustu zkušeností z obrázku z těch velkých dat. Jinak, když se chcete dozvědět víc o tom, tak si přečtěte tady tu knihu, tam je to poměrně dobře napsáno. Tak teď další Čech v umělé inteligenci. Je to Tomáš Mikolov a ten vymyslel word-to-vec reprezentaci slov. Když byste chtěli dělat třeba jazykové modelování, jako to, co dělal ten Jelínek, a chtěli byste to dělat neuronovýma sítěma, tak je tam problém v tom, jak reprezentovat slovo. Můžete to udělat tak, že budete mít na vstupu vektor, který bude dlouhý jako velikost slovníku, třeba 3 miliony, a to, tam budou seřazený slova, tak jak jdou ve slovníku, a to slovo, který zrovna jako míníte, tak má nastavený jedničku a všude jinde jsou nuly. Ale to je zrovna nevhodná reprezentace na to, aby se takto učili neuronové sítě, protože prostě ty slova, které spolu i nějak souvisejí, tady z toho to vůbec není vidět, ani není vidět, že se podobně píšou, protože to prostě je jenom ta pozice. A Mikolov právě přišel na to, že je možný udělat neuronovou síť, která z téhle reprezentace udělá reprezentaci pomocí 150 čísel, která bude mít výhodnější vlastnosti pro to, abyste to zapojili do nějaký další sítě, která třeba bude dělat strojový překlad, že do toho prostě vložíte českou větu a vypadne anglická. A to, co on udělal, je v té variantě CBOW, on měl ten Continuous Back of Words, on měl jako jich víc, tak tahle se dá asi nejsnadněji vysvětlit, protože to je vlastně jakoby autoencoder. Vy vezmete
slovo ve větě o jednu pozici dozadu a o jednu pozici dopředu, to znamená, jako vezmete třeba vn minus 1 by bylo vektorová, vn plus 1 by bylo slov a tady na výstupu jako trénovací data, jako trénovací dato dáte reprezentace. Reprezentováno v tom, že vždycky jeden ten bit je nastavený a ty ostatní jsou vynulovaný. Dokonce tady ani nemáte tu nelinaritu, je to jenom vlastně jako všechno maticová lineární operace, až na ten softmax, co je na konci, a trénujete, až nakonec tady vznikne vnitřní reprezentace. Takže když tohle celý vyhodíte a tady to nepoužijete a použijete jenom tyhle ty váhy, to ještě je důležité, že ty šipky, co jsou stejnou barvou, tak jsou spojený, to je jako jedna váha, aby jste ten problém optimalizační neměli tak velký a taky proto, že tohle je to, co chcete a líp se to takhle naučí. Takže pak vznikne reprezentace, která má zajímavou vlastnost, že můžete sčítat a odčítat ty vektory, co přísluší jednotlivým slovům a stanou se věci, jako třeba když vezmete reprezentaci krále a přičtete k tomu směr, který je od muže k ženě, tak vám vyjde tady těch 150 čísel, které budou jako v euklidovském smyslu blízko k reprezentaci královny. To je jako vlastně dost překvapivý. To funguje to i s hlavníma městama, státama, jejich řekama a podobně. A to dost pomáhá právě při tom zobecňování. Při té regularizaci vlastně, jak bychom řekli. Tak teď už teda dostáváme k třetí části přednášky, ta už bude taková spekulativní. A to, že se teda někteří neurovědci i zabývají tím, že by, nebo i počítačové věci, že by simulovali neurony tak, jak skutečně jsou. Existují už jako nástroje, můžete si to, tady existuje třeba nástroj Neuron a Nest, to si můžete volně stáhnout z internetu a nacvakat si do toho svoji neuronovou síť a zkusit ji spustit. Ten neuron je popsaný diferenciální rovnicí, v tom případě toho programu Neuron je to poměrně dost přesný, tam se simuluje přímo, jaký jsou koncentrace kterých jontů vně a uvnitř neuronu a ta jeho membrána nebo ty axony a dendrity jsou rozřezaný na takový malý kousky a pro každý je sestavená rovnice a vlastně říká se tomu kompartmentový systém a z toho vznikne obrovská soustava diferenciálních rovnic, kterou řešíte a on vám to říká, v kterém místě toho neuronu je jaký napětí a jaký koncentrace těch jontů. To je docela pracný a v podstatě to funguje jenom pro malý sítě, protože to vyžaduje hrozně moc výkonu a paměti. Ten simulátor Nest, ten je od začátku stavěný tak, že používá trochu jednodušší modely, ale teda taky takový, který dělají ty spiky, který dělají ty akční potenciály, ale ve zjednodušeném modelu tak, aby bylo možné postavit velkou síť jako o velikosti třeba lidského mozku. A kdybyste chtěli zhruba odhadnout, kolik teda byste potřebovali výkonu na to, abyste simulovali lidský mozek, ten řešení těch diferenciálních rovnic by běželo s krokem půl milisekundy. Řekněme, že na jeden ten krok byste potřebovali 50 taktů, když simulujete to tělo neuronu a 20 taktů, když simulujete synapsy. A tady máte, jako kolik je v mozku neuronu, kterýho druhu. Všimněte si toho, že v mozečku je to úplně jako neuvěřitelný, tam je víc neuronů, než v celém mozku jako ve zbytku a mají daleko větší propojení. Takže zrovna jako ten mozeček simulovat ještě nemůžete, protože to je mimo. Ale 34 petaflops jako takový počítače už existují. Druhá věc je, kde vezmete ty data. Asi nejlepší by bylo někoho vzít, nějakým způsobem naskenovat mozek s rozlišením 50 nanometrů, a na to byste potřebovali 20 000 petabajtů, kdyby se to vůbec nekompresovali. To byste potom nějak zpracovali do toho propojení a to už by zabralo jako jenom 5,5 petabajtů. Pro simulaci myši by vám stačilo jako o dost míň. A ještě bych chtěl říct, že tohle je hrozně hrubý odhad. Klidně to může být 10x víc, když zjistíte, že potřebujete ten krok
10x jemnější, to se může stát. Nebo můžete zjistit, že gliové buňky jsou opravdu velice důležitý a že je potřeba je do toho modelu přidat taky, protože tam zatím nejsou. Ani ten Nest je nemáte, oni se tím ještě vůbec nezabývají. Ani podle mě není, nebo to možná nevím jenom, ale není tak dokonalý model gliové buňky, že by byl popsaný rovnicí, kterou byste věděli, jako, jak tam zapsat. No a teď, jestli teda existuje takový počítač, tak ano, mají ho Číňani tady. Tady tenhle ten Sunway Tahulite, ten má dostatečný výkon. A kdybyste si chtěli takový počítač koupit, kolik by vás to stálo? To jeden můj kamarád, co pracuje v Hewlett Packardu, když viděl, že tady jako si připravuju přednášku, tak ho to zaujalo a do toho jejich konfiguračního toolu nacvakal, jako kdyby použil to nejmodernější, co mají. Tak takový počítač by byl 82 takovýhle skříní, tady máte, jak vypadá ze středu, jak vypadá ze zadu. Každá ta skříň obsahuje 96 dvojic serverů s procesorem Intel Xeon Phi a dohromady teda byste měli 6 petabajtů RAM, 47 petaflops výkonu, příkon 5 MW a cena 5,5 miliardy korun. Bez té budovy, ve které by to muselo stát. Ale je to jako něco, co třeba v dosahu čínské vlády by určitě bylo. Jo? Že to, ale na druhou stranu nevím, proč by do toho investovali, když vůbec není jasný, jestli by to fungovalo zatím. To. Ale za 10 let, jako kdo ví. Ještě teda bych chtěl říct, že kdybyste chtěli ten mozek opravdu skenovat, máte dvě možnosti, buď můžete teda někoho rozřezat a naskenovat jeden ten plátek na elektronovém mikroskopu po druhým a pak byste teda měli člověka v počítači a on by tam, kdyby to fungovalo, tak by tam jakoby ožil. Že? A druhá možnost je, že, ale to se samozřejmě neví, jako, že, jestli se to stane. A druhá možnost je, že vezmete mozek a prozkoumáte nějaký jeho jenom omezený části a zjistíte, že tady v té části je tolik procent těhle tohohle typu neuronů a je připojeno třeba z 10% s těmahle, s 20% s těmahle a tak dále. A potom si ten mozek prostě vygenerujete automaticky a jakoby náhodně a taky ho zkusíte jako spustit. To se zkoušelo, už asi před 10 lety to někdo zkusil. Zajímavý je, že mu tam jako vyšly vzory podobný EEG vlnám. Ale to je tak všechno, co zatím udělali. No a teď jsme jako nakousli trošku technologickou singularitu. Jsou takový lidi jako Ray Kurzweil, který si prostě myslí, že ten mind uploading je možný, že zkrátka, on dokonce jako i se na to těší, ten si vaří nějakou speciální stravu, aby co nejdéle přežil a udržel si mozek v dobrém stavu, aby až pak přijde čas, tak ho takhle nařezali a dostali do počítače a on se stal nesmrtelným. A jinak ta singularita, to je jako proces, kdy inteligentní počítač, nemusí to být zrovna jako naskenovaný člověk, to může být prostě taková inteligence těch umělých neuronových sítí, když byste učili všechno, co víme jako z fyziky a z matematiky a konstruovat stroje, tak by se mohlo stát, že ona prostě zkonstruuje další verzi sama sebe. A ta další verze zase zkonstruuje další verzi sama sebe a když se bude lepší a lepší a bude se to hrozně zrychlovat, až nakonec my vůbec nebudeme tušit, jak to funguje. Třeba objeví nový fyzikální zákony, který zatím neznáme a v tom okamžiku bychom jakoby se z pánů téhle planety stali prostě jenom dalšími zvířaty. A dneska zatím máte jenom takový záchvěvy, že jo, samořídící auta, jak je třeba to Waymo, tak tam na to řízení toho auta potřebujete 50 až 100 teraflops. Oni to teda tají, ale jako dá se tak nějak odhadnout z různých indicí, že mají takovýhle výkon. Auta Tesla, takový ta Tesla S, ta má jenom 8 teraflops. A co si myslím, že se brzo stane, je, že jako senzory a expertní systémy budete mít místo obvodních lékařů, tímhle tím se asi bude v Americe řešit jako neúspěch Obamacare. A IBM třeba by docela ráda vám použila toho jejich Watsona na to, aby vám to radilo jako právník.
A pak je tady firma třeba v Česku, Marek Rosa, Good AI, ten by chtěl právě tu AI, která bude řešit vědecké problémy, aby pak mohla si udělat singularitu. Jinak ty simulace vlastně asi nejblíž jsou ty Fruit Fly Brain od Stomilka, ta je dost dobře zdokumentovaná, vypadá třeba takhle, tam to skutečně jako nařezali na plátky a zjistili to zapojení, takže od Stomilku byste si mohli vlastně nasimulovat. A pak je teda pohled z druhé strany, že jo, kdyby tohle bylo možné, tak kde potom je jakoby svobodná vůle a jestli teda vědomí se dá redukovat jenom na to, že se provádí nějaký software. Roger Penrose, to je fyzik, který jako tvrdí, že tohle to tak není, protože mozek je kvantový počítač. Sice je to jako dost vysmívaná teorie teďka, protože vždycky jako s něčím přijde a dá nějakou předpověď a to se pak prokáže, že to tak není. Tak on tu teorii zase upraví na nějakou jinou předpověď, ale v podstatě to vypadá, že on chce, aby to takhle bylo. A fyzici jako potřebují to, abyste měli svobodnou vůli, aby měli pocit, že to, co dělají, má smysl, protože když máte jako systém a chcete zjistit, jak funguje, tak je lepší, když nejste přímo součástí toho systému, když můžete měnit ty počáteční podmínky jakoby úplně libovolně a na základě vlastního rozhodnutí. Kdyby to nebylo vaše rozhodnutí, ale byl to jenom jako deterministický důsledek nějakých šumů nebo něco takového, tak by se mohlo stát, že vlastně nějakou část reality přehlédnete, protože co když vesmír je zrovna takovej, že se stane, že vy chcete něco ověřit a chcete udělat nějakou náhodnou volbu, ale něco, co se stalo v minulosti, způsobí, že tu volbu vždycky uděláte korelovaně s tím, jak to něco dopadne, nebo antikorelovaně, takže vy tu věc jako nikdy nenaměříte, přestože ona existuje. Takže tohle to je, jako v kvantové fyzice se takové věci vyskytují. Takže to je důvod, jako proč fyzik by si přál, aby jakoby ten mozek byl jenom jakýsi přijímač toho vědomí, který je mimo náš vesmír třeba. No a já myslím, že tady s tím asi už bych mohl skončit a dát to pro dosazy, jestli jste něčemu nerozuměli, nebo se chcete na něco zeptat.